lidi, vítám vás u nového videa a dneska jsme tady s Peptičkem jménem Popoc 20 a dneska si zahrajeme 3 hry, že jo, ty neznámče. Tady mám, teďka jsem, ani nevím, jakou mapu jsem vybral, tak ukáž, jaká bude mapa, co budu. Já jsem nevěděl. Já taky. No, to asi nejseš ty, co? Já jdu Spider-Man. Já jsem u nějakého stolu. Fakt? Já jsem našel tady tajnou místnost. Já jsem tady našel bonbon. Ne, vrah! Tam byl vrah. Tam je pistol. Buď. Tamhle je. Ona šla do tajné místnosti. Tam, lidi, tamhle je vrah. Vidíte ho? Jo, vyhráli jsme. Jsi šikovná. Ještě se mu vysměl. Myslím, že to je smání, ne? Ukáž? Tohle bylo. Čau, jdeme vybrat mapu, pojď rychle. Co je to poslední? Půjdeme do labot. Pojď sem. Já bych dal banku. Ne, labotalups. To lepší bude labotapus. Víš, že jsem? Tady. Jsem tě viděl z druhých. Já jsem byl totiž tady nahoře, víš? Takže prívě. Paga. Ne, já nebudu imposter. Ne, jakože to invite, nebo co to je? Co mi ho přeskočil? Čau. Ne, že jsi teďka vrah a zabiješ mě. Tak pojď, Svarta. No. Já bych tě stejně nezabil. Fakt? Tak to bys... Ale tady jsou nějaký bonbony. No to je teďka nový, víš? No. Candies. The candy, Mandy. Do you like yourself? The candy. No tak já jsem se tu asi zasek. Tady je vrah. Už jsem zemřel. Jo, aha. Tak. Já taky. Tak jdeme spectatit. Počkejte lidi, já to stopnu. Jo lidi, tady máme jednoho hackera na tomhle serveru. A musíme počkat, až vyprší čas. Jo lidi, vyhráli jsme, vidíte? Mám tady Winnera 3000. Tak jdeme na poslední kolečko. Jo, a jestli chcete další videa s Popocem. Jo, tak tohle rozhodně. To byl Harry Potter a zmizel, no, normálně, doslova. Pojď, já bych dal banku. Ne, tohle, u nás jsou 3, u nás bylo 3, kyš. Ale banka je docela špatná. Tady tohle se aspoň toho budeš... Já jsem si tady našel. Fakt? Proč zase už jsem... Ano, taky, to je nudný. Tak dáme lidi třeba ještě jednu hru. Ale jenom kvůli vám. Ne. Proč to nejde zavřít? Mňau. Tak jo. Drah. A kdo je vrah? Takovej má divnou hlavu, má hnědou hlavu. Fakt je... Kamo, proč střílí po mně? Kamo, tady je ten hacker. Kamo, když on nemá, on má pistol.
Kam on si střílí pořád po mně? Kam on nestřílej? Tak jsem asi dead. Ježiši, co udělal? Jak jsem se mu měl vysmát přímo do ksichtu. Tomu Amadélovi. A nebo lidi, dáme 5 her, to bude lepší, že jo? Tak lidi, já to stopnu, protože tady je hacker. Tak jo lidi, takže jsme museli čekat až do konce. A ještě budeme mít 2 hry. Asi teďka nebudu chtít hlasovat, jsem moc líný. Co? Už nemám ráda. Nádherný nůž. Tak po co budeme? Já taky, hej, to není fér. Hej, ale kde jsi? Já jsem u nějaké kanceláře. Aha. Jo, tady, vidíte, jsem Čau. tady, čau. Co, kdo nás zabil? Nevím. Mě taky někdo zabil. Co to bylo? A chceš něco říct po poci? Já jsem vrah. Fakt? Jo. Klidně mě spektejti teďka. Jo. Počkej, ale jak se teďka hraje? Protože jsem tebe zabil. Ježiš, já jsem moc neví. To byl ty? No, Aha. kde je? Hej, schválně, jestli mě najdeš, jo? Až to. Tak schválně, jestli mě najdeš. Jo, Pezíku? Jo, tak, ale já potřebuji, já jsem tady teďka u pistole, tady běhám kolem ní. Já jsem se totiž choval, víš? Ví, tak si budu tady házet. Tak jdeme někoho najít. Dát ho na blízko. A kolik nás je vůbec? Ale Tak se podívej, ne? Vidíte? Nemám full baťoch. máš docela hodně. Jakože prosím. Jožko, ti prestaň tlamat do tělky. Ta pistolu tady pořád je. Ale hodně jsem jich zabil. Jsi umřel? Ne, že on už vypršel čas, víš? Takže... Hej, já se ti jdu někam schovat, ty se nedívej, jo? Tak jo, nedívám se.
1, 2, 3. No tak, jdeme najít. Ale nesmí se pohybovat. Ježišmarja, odkud? Hledám ti nápovědu. Tak jo. No, už tě nenajdu stejně. Tak co budu teď? Zase. Tohle bude volit, už to vím, tak lidi... Takže já jsem vrah? No? Okay. Hehehe, já jsem se ti schoval. A nebo lidi, já znám ještě lepší schovku, ale... Ne. Pistol. Počkej, mě nezabije, já jsem hodnej. Ale ty jsi taky zabil. Jsem si vzal tu pistol a zabil jsem tě. Tak lidi, pro dnešní... Tak lidi, čau. Ještě se vám rozloučím. Ahoj.